Čus. Tak, tentokrát to bude úplně jiný video. Nebude se týkat sportu, nebude se týkat kulturistiky, bude se to týkat mě a mých nějakých koníčků, nebo mohu dá se říct koníčku. Minule v nějakém videu mi psal tam borec jeden, že si asi všiml, že dělám modely, nebo respektive, no prostě zabývám se, skládám modely plastikový, tak jestli bych mohl něco kolem toho říct, jak jsem se k tomu dostal a tak dále. Budou to teda dneska takový jakoby tři části, nebo respektive tři koníčky, kterým, samozřejmě jich je víc, ale taky ty tři hlavní, kterým se věnuju. Bude to teda skládání těch plastikových modelů a ty další dva si nechám teda až na potom. Jak jsem se k tomu dostal? Tyjo, hele, rok podle mě 2024, podle mě takový čtyři roky možná, no, si myslím, 3-4 roky, pět, nevím, nepamatuju si přesně to a ani vlastně nevím, jak jsem se k tomu dostal. Respektive, já jsem, když jsem byl malej, nějakých, já nevím, 10-11 let, tak jsem chodil na lodního modeláře, se to jmenovalo. Samozřejmě jsem byl takový dítě spíš jakože na sport, protože jsem začínal teda hokejem. Ale s tím jsem potom skončil, takže máma mě dala na lodního modeláře, nebo prostě s tátou. Tam jsem chodil nějakou dobu, ale potom mě to jakoby přestalo bavit, nebo respektive tím, že jsem byl malý ještě a neměl jsem úplně k tomu jakoby ten vztah vytvořený, tak asi úplně mě to nechytlo, takže vždycky jsem doma řekl, že jdu na lodního modeláře a šel jsem hrát fotbal někam, nebo hokejbal, nebo prostě dělat nějaký kraviny. Takže jsem tam přestal chodit. Nicméně dvě lodi jsem postavil. Nebylo to teda plastikový modelářství, bylo to jako, že se dělalo s balzou, ze dřevem. Jo, vždycky koupili jsme prostě nějaký motůrek a řekli jsme si, postavíme takovou a takovou loď. Takže dvě lodi jsem postavil. Nedávno jsem je našel na půdě, takže docela taký retro a zkusím to nějak dát dokupy a rozhejbat to, tak jsem zvědavý, jestli se mi to podaří. Takže to byl vlastně můj začátek modelářství. A jinak byl můj děda od táty modelář, jako perfektní modelář, stavěl z ABček vlastně papírový modely, ale fakt jako topový. Nejenom z ABček, i si kupoval samozřejmě, fakt jako tanky stavěl z papíru nebo lepil. A úplně jako excelentní, to bych nepostavil, jo? Protože to papírový modelářství je takový, řekl bych snad ještě víc o té trpělivosti, než třeba to plastikový. Já když jsem nervózní, tak mě se potí ruce, jo? Takže já bych ten papír měl rozmočený, nebo já nevím, jak to dělal, ale to fakt jako klobouk dolů. A stavěl lodě, letadla i plastikový jakože modely ze dřeva, z papíru, hele, ze všeho, jo? To já si vždycky pamatuju, jak ještě když žil, on už teda umřel, tak vždycky říkal tátovi, že táta jel třeba do Prahy něco a děda mu dával potají peníze a vždycky, no kup mi tam tady tohleto servo nebo tady tenhle model a to, jo, protože samozřejmě modelářství taky není úplně levná záležitost, stálo to nějaký peníze, tak nechtěl před babkou, takže to bylo taky jako úsměvný. No a vždycky, když tam přijedem za babkou, tak se tam jdu podívat do toho pokoje, fakt superový modely, tyjo, to všechny možný. Jo. Asi nejhezčí, co fakt tam má, tak jsou lodě. Má tam prostě německou loď, má tam i nějakou jako dopravní a fakt jako motory v tom má, nadálkový ovládání. Vláčky vlastně, jo, on má opravdu, já nevím, třeba 3 metry čtvereční vláčku, jo, krajiny, fakt masakr. Takže děda hrozně šikovnej, hrozně ho to bavilo, takže tam možná už jsem trošku obkoukával to. No a samozřejmě táta, ten tím, že jezdil na zámořních lodích, tak ho bavilo stavět lodě. Jo, takže má Vasu, to byla tuším, že švédská loď, ze dřeva. Fakt jako hustý taky lodě. Ten se specializuje na lodě, nějaký auta nebo tanky, tuším, že nemá, ne. A jednu nějakou plastikovou loď má. Takže ten tohleto. A tady teďka se dívám, vlastně tohleto třeba.
tady mám, to mi dal, když jsem byl malej, tak mi udělal třeba takovouhle truhlu, jo. Když mám do dneška schovanou. To je normálně z nějakého afrického dřeva. Leto. Tam mám svoje cennosti, zamčenou před dětma. Jo, všechno tohle se dělal ručně, jo. Takže taky hrozně jakoby šikovnej na tohleto. Takže tu si schovávám, tu dám jednou malýmu. Takže tam jsem vlastně taky něco obkoukal. No a já jsem teda před těma 4 rokama začal, že vždycky mě bavilo se na to dívat, na ty modely, jo. A vím, že tady nějaký borec z Jihlavy měl, nebo jakoby stavěl a dával občas fotky, takže jsem to lajkoval a prostě se mi to líbilo. A bylo taky nějaký období zrovna, kdy jsem byl jako nějak nemocnej, nebo no nemohl jsem úplně se moc věnovat tomu tréninku, takže jsem hledal i nějakého takového něco, nějaký ventil, něco jiného, jo. Já vždycky říkám těm lidem, nemějte jenom jednu věc, kterou děláte. Samozřejmě, když budete dělat kulturistiku nebo fotbal nebo cokoliv, tak dělejte to naplno, když chcete závodit. Jo? Takže když jsem závodil, tak byla jenom kulturistika a nic jiného. Nic. Jo? Ale to už samozřejmě není teď, když už jako jsou děti, že jo, rodina. Kulturistika není, už je to jenom jakoby cvičení. Takže jsem musel se najít i něco, co by mě bavilo. No a zhlídl jsem se tady v tomhle tom. Líbily se mi ty krajiny, jo, takzvaný ty diorama, a vždycky se mi líbily tanky, jo, takže říkal jsem si, začnu se tomu věnovat. A prostě úplně z ničeho nic jsem se rozhodl, hele jo, objednám si, a už co si pamatuju od jedy, tak byla první značka Revel, to byla německá značka plastikových modelů, taková známá, ona už teda není úplně dobrá, když teďka jakž takž tomu trošku rozumím, tak si kupuji jiný značky, ale koupil jsem si stavebnici od Revelu, byla to teda takový jakoby člun a objednal jsem si barvy, tadyhle ještě mám je, tohle to byla moje první barva, taky revelácká, nevím, jestli to tam bude vidět. Revel, jo. Nějaký štětečky, prostě vlastně jsem vůbec nevěděl, co si objednat, jenom jsem si to nějak na doporučení z toho obchodu něco koupil a začal jsem. Jo, teď jsem samozřejmě zjistil, že malovat jako barvama, to je jako sakra umění, a to dělal právě třeba ten můj děda. Takže jsem říkal, hle, to ne, ten člun, obrovský plochy tam jsou a to prostě já na to, nemám to umění tam, ani možná ty barvy, ty štětce jsem neměl dobrý. No a začal jsem opravdu číst ty diskuzní fóra. A zjistil jsem, že prostě jsou něco jako stříkání airbrushem, se to jmenuje, jo? Je to taková pistolka, já vám to jenom tak ukážu, nebudu tady mlet o tom hodiny. Je to takováhle pistolka, jo? Do které se naléje barva, ředidlo, připojí se to vlastně na takovejhle kompresor, jo? A normálně stříkáte. No, takže jsem si objednal kompresor, objednal jsem si pistoli, všechno teda čína za pár korun, říkám, hele, nevím, jestli mě to bude bavit, zkusím to. No a začal jsem prostě takhle modelařit, no. A tím, jak jsem jakoby byl v kulturistice samouk, tak jsem si řekl, prostě naučím se sám i tohleto, jo, jsou různý semináře, dělají modeláři a tohleto, říkám, ne, já si to prostě chci naučit sám, nechci jako někomu za to platit a to, takže jsem si začal kupovat knížky, mám teda jednoho kámoše, Zdeněk Vové se jmenuje, tak tomu jsem ho furt bombardoval o rady, když jsem se u ničeho zasekl a nemohl jsem to nikde vyčíst, takže vždycky mi poradil, takže za to dík. A koukal jsem na tutoriály, takže na YouTube a vlastně tak jsem se jakoby naučil modelařit, jo. A proto já každému říkám, že každý, kdo něco chce, ať je to jakýkoliv odvětví, tak se může to naučit sám. Jenom stačí prostě chtít. Jo? Já nevím, naučit se anglicky, naučit se cvičit, naučit se vařit, naučit se malovat, já nevím, řezbaření, cokoliv. Dneska už jsou takové možnosti na tom YouTube, na Google prostě, vygooglíte všechno. Jo? Takže nechci říkat, že jsem nějaký dobrý modelář, ale troufnu si říct, že jsem se naučil modelaři. Ty základy, stříkání, ředění barev, nějaký ty diorama udělat, jak by to zhruba mělo vypadat. A myslím si, že zvládnu udělat jako poměrně slušně model. Nejdou teda ještě moc mi ty figurky. Já vám určitě ukážu teda nějakou tu práci. Mojí, co teda jsem vytvořil, abyste měli představu. A
No, a to je asi tak jako k tomu modelaření, no. Takže takhle jsem se k tomu dostal. A tím, že kulturistika je o trpělivosti, protože pokud nejste Michal Kryžánek, tak nebudete za rok prostě top, jo. Takže i v kulturistice musíte mít trpělivost, soustavnost a prostě furt den za dnem vykonávat furt ty samý úkony a být poctivý a to, tak dá se říct, že to modelaření je taky o nějakých nervech, o té trpělivosti a to si myslím, že jsem z té kulturistiky měl a dokázal jsem to do toho přenést a takhle jsem se teda k tomu dostal. Nějaký peníze teda to stojí, no, ale jakoby do toho vybavení, co jsem investoval, tak už jakoby dá se říct, že něco, ty základy mám. A když třeba budu k tomu chtít pokračovat, tak třeba nakoupím něco lepší, nějakou lepší třeba stříkací pistoli, která je přesnější samozřejmě potom a tak dále. A vždycky se jdu podívat, tady v Jihlavě je soutěž, ale furt na to nemám prostě se tam přihlásit. Prostě asi ani nechci, chci to dělat vlastně pro radost, nechci se poměřovat. A vlastně vždycky, když nějaký ten model udělám, tak potom na něm mám tu sebekritičnost, že vždycky tam najdu chyby. Že něco se mi tam nepovede a řeknu si ne, to přece bych tam s tím nemohl jít. Jo. Teď teda jsem udělal tu poslední dioramu, tak váhám, že možná třeba příští rok bych tam mohl jako jít, ale vůbec ne zatím tak jako v kulturistice. V kulturistice jsem chtěl vyhrávat. Tady třeba by mě zajímal jenom názor těch ostatních, jakoby těch už expert modelářů, jaký by na to řekli názor, jo? Hele, třeba stojí to za hovno, nebo je to dobrý, nebo tak, jako jo. Ale určitě ne, jako sbírat nějaký medaile, nebo to ne, to ne. To je v tom sportu, tady ne. Tak jo, tak to je asi všechno, co bych k tomu řekl. A ještě jenom teď, co si vzpomněl, vím, že třeba Honza Turek byl taky modelář. Že jsem dával jednu fotku někde na Facebook, nějaký mý práce a Honza mi tam psal a psal tam, že skládal letadílka. Jo, takže vidíte, že kulturistika a modelaření asi jde k sobě, nebo nevím, no. Tak kdo modelaříte, tak určitě mi tam napište a klidně si můžeme nějak vyměnit kontakty a poslat nějaké fotky třeba, nebo nějaké rady, nebo dejte nějaký tipy, rady klidně a tak dále. Toť vše k modelaření. Tak, máme tady můj první model, respektive potom to byla teda diorama. Byl to model samohybného děla Vespe v překladu Vosa. Vyráběl se někdy od roku 1942 až do 1943. Nevýhodou bylo teda, že vlastně teda tam bylo tady vlastně ta otevřená kabina, kde teda samozřejmě ty vojáci tam neměli úplně až takový bránění hlavně proti letadlům, takže a bylo to vlastně to pancéřování tady tohohle z toho těch boků, tak bylo velice slabý. A asi víc k tomu netřeba říkat. Sloužil nebo byl nasazen v Itálii, já jsem si vybral Itálii, konkrétně tohle to město, kde teda se používal a říkám, byl to můj první model, docela jsem s ním byl spokojený, ale ta diorama byla taková horší, jo, taky špatný. Tady je vlastně ten podstavec, nevěděl jsem úplně, jak se to přesně dělá. Takže to je takový horší, ty stromy vyloženě jsem použil fakt jenom to, co jsem našel venku. Trávu, jo, takže nic světoborného, ale jakž takž jsem s tím byl docela spokojený. Druhý model, opět německý stíhač tanků. Tentokrát tuším, teď bych kecal, myslím si, že dokonce kolem 60 tun, že vážil. Měl extrémně silný tady to čelní pancéřování, až 200 mm. Vybral jsem si bitvu u Kurska, největší tanková bitva, akorát, že jsem tam udělal trochu chybu, protože byly vyráběny stíhač tanků Ferdinand a Elefant. A Ferdinand se účastnil právě, že tady týhletý bitvy u toho Kurska, ale Ferdinand neměl tady tenhle ten kulomet. Jo, já to zkusím přiblížit. Tady má kulomet. A
to bylo vlastně nevýhoda tohohle stíhače tanků, že on byl náchylný na takový ty útoky té pěchoty, protože neměli žádný právě že ten kulomet, takže se to stahovalo z těch bojišť a přejmenovalo se to na Elefant a ten už měl právě tady tenhle ten kulomet. Tady to má být jako simulace, že teda tady na něj číhají nějaký jako vojáci ruský a prostě nějaká bitva bude. No, takže tady zase teda jsem použil všechno přírodní, už trošičku lepší to je, ale teda, co jsem si netroufil, tak na tady tyhle dva stromy, ty jsem si koupil, protože to prostě jsem neuměl, takže ty jsem si dokoupil. Třetí model, tady jsem se trošku pobláznil, Ukrajina rok 43, legendární Flak 88. To bylo teda protiletadlový dělo, ale používalo se i na podporu pěchoty. Tady tuhle tu dioramu jsem odkoukal od jednoho ruského modeláře, takže je dost podobná, prostě se mi to líbilo, takže jsem do toho šel. Docela jsem s tím spokojený, jak se mi to povedlo, akorát ty figurky nejsou ještě úplně tak dobrý, jak bych si představoval. Jinak tady ten sníh třeba, tak ten jsem tvořil z solamilu, jo, takže to se dává do jídla speciální lepidlo, aby se to nerozmočilo, posypat solamilem a vytvořil jsem tím sníh. Tady tyhle cty, jakoby, nevím jak to říct, aby to drželo vlastně to opevnění, tak to jsou normálně pozbírané větvičky z lesa. Jinak zajímavost, ten Flak dokázal vystřelit až 20 ran za minutu, tuším, nebo za dvě minuty, nevím jestli za minutu nebo za dvě, a měl dostřel 20 km. Jo, bylo to velice obávané dělo. Tak, jeden z mojich nejoblíbenějších tanků, Tiger 2. Obrovský těžký tank, byl to následovník vlastně Tigra 1. Obrovský pancéřování, byla to vlastně reakce na sovětskou T-34 a KV-1. Vybral jsem si bitvu v Ardenách, v Belgii, kde teda byli. Tady teda i nějakou jakože pěchotu a už se teda vyrobil první stromy. Nicméně úplně, tady třeba s tímhle cím jsem celkem spokojený, ale tady tyhle cty úplně se mi nepovedly. Nelíbí se mi ty vršky, každopádně už jsem se odhodlal je prostě vyrábět a nějak na tom pracovat, takže tak, no. Tuším, že těch Tigrů bylo vyrobených tyho snad jenom 500 kusů, byly fakt jako extrémně náročný na výrobu a tyjo, nevím, co bych tam asi úplně k tomu řekl. Prostě můj nejoblíbenější tank, Tiger 2. Další monstrum, předtím jsem měl Tigra 2, teďka Tiger 1, taky můj velice oblíbený tank. Vidíte, že má teda víc taky ty hranatý tvary, tentokrát v Africe, v Tunisu. Tady jsem se snažil udělat nějakou takovou jako napodobení studny, je to všechno z polystyrénu, takového speciálního. S tím jsem se docela jakoby sral dlouho, ale docela dobře to vypadá. Zkusil jsem palmu, tu určitě budu předělávat, protože se mi nelíbí. Jo, to, ten kmen jakoby celkem jo, ale ty listy prostě jsou úplně nedobrý, takže to budu určitě jednou předělávat. Písek, pro zajímavost jsem použil nějaký písek podklad pro činčily nebo něco takového, jo. Jinak teda taky obrovský tank, taky kolem 50 tun tuším, teď nevím přesně ty údaje. A taky jeden z nejslavnějších německých tanků teda. Takže Tiger 1, Afrika. Další model, opět Sovětský svaz, Charkov. Je to takový polopásák proti letadlům. Bylo tam samozřejmě X verzí, ale tahle se mi líbila nejvíc, takže tu jsem si vybral. Tady asi nejvíc se mi líbí prostě, že jsem se snažil napodobit ty náboje. Vůbec jsem nevěděl, jakoby, čím to
udělat nebo prostě co tam dát, takže to s tím jsem se docela dlouho sral a na té kameře to není vidět, ale vypadá to docela jako věrohodně a vypadá to prostě dobře. Tak, tentokrát tady máme zase něco protiletadlového, takže Flakpanzer. Tuším, že to bylo nějak kolem 800 nebo 900 ran za minutu dokázal dát. Extrémně pomáhal Luftwaffe. Jeden z nejosvědčenějších strojů proti letadlům. Takže velice vydařený a hodně používaný díky tomu jako vysoké mobilitě a prostě byl dobrý, vydařil se jim. Takže fakt Panzer. A jo, a ještě teda se jim říkalo Wirbelwind, nevím, jestli to říkám dobře, bylo to v překladu Vichřice. Tak, posouváme se už skoro ke konci. Už se mi povedlo najít nějaký trošku systém, jak jakoby zlepšit ty okraje ty dioramy, takže to dělám teda z balzy, pak vlastně to nastříkám černou barvou, vytisknu si takovýhle jakoby nápisy, co potřebuju tam, takže to se mi trošku povedlo. Jinak tohle to teda je super těžký tank VK100, u kterého zkoušel jsem jinýho výrobce, akorát tam měl takový jiný systém pásů, který úplně prostě se mi nepodařilo dát dokupy a prostě se mi úplně sprznil, takže nezbývalo mi nic jiného, než že prostě ho zahrabu takhle do bahna. Takže zapadla tady náckové na to čumí, co se stalo, no. Byl to prototyp tanku, byl vyrobený jenom, tuším, že jeden, přesně teďka si to nepamatuju. A Sověti ho někde prostě zabavili, nebo prostě nějak se k němu dostali a vůbec nebyl nasazený prostě v boji, takže to je takový jakoby prototyp, no. Tak a máme tady můj poslední výtvor, co se týká diorami, takže jak Panzer 4, opět stíhač tanků německý, reakce na T-34 a na KVčka. Bojoval, dá se říct, na všech frontách, velice, velice oblíbený, spolehlivý. Tady máme nějakýho sesana. Máme tady takový nějaký jakoby venkov udělaný, kdy jsem se prostě nevím, proč jsem se pustil do domu. Ta střecha mi trvala asi 3 měsíce. Dělal jsem to takovou speciální. Já ji zkusím tady vyndat. Takováhle silikonová ta forma a tím jsem dělal jednotlivý ty tašky jednu po druhý, jo. Takže to bylo opravdu bláznoství. Jinak to je všechno z polystyrénu, statická tráva. Strom teda jsem dělal sám. Pustil jsem se do něj, protože ty stromy jsou drahý jak prase, nechtěl jsem mi to kupovat. Nejsem úplně top s tím spokojený, ale v rámci možností celkem i jo. Studnu z polystyrénu, plot, balza a tak dále. No, takže tohle je můj poslední výtvor z té diorami. Tak, tady úplně to není moc vidět, ale nechce se mi to vyndavat. To jsou teda modely ještě, které nejsou na žádný té dioramě, na žádný té scéně. Takže tady třeba ještě ho nemám dodělaný, protože tady budu dělat vlastně kompletní ty lana. Nakladač budu dělat Karl Gerhardt, to bylo obrovský, fakt obrovský dělo, který střílelo třeba v 40 km, takže to byl takový jakoby nakladač. Ale říkám, to budu dodělávat ještě. Tady máme toho, jak Pantera, tady máme jak Tigra, to byl nejtěžší stroj druhé světové války, to bylo fakt jako monstrum, vychází to tady z toho, z Tigra dvojky. Tady máme Hecra, tady máme Pantera a tady budu mít německou, jakoby to byl posunovač, jakoby posunovací jakoby lokomotiva, nebo jak to říct.
A tady máme taky stíhač tanku. Jo, nechci se mi to jednotlivě vyndávat. Tady mám v plánu, že budu dělat teda obrovskou dioramu, kde budou koleje, nějakou vodu, prostě no, obrovskou scénu, a tam právě dám na to tuhle tu posunovací mašinu, plus bude teda táhnout tohle to nějaký vojáky a tak dále, no. Takže to je asi tak vše k mému modelaření. Tak, dostáváme se k druhému bodu, k druhému koníčku, a já vám napovím. Hokejové kartičky. Hele, když jsem byl malej, zase nějaký, když jsem právě začínal s tím hokejem, tak samozřejmě jsem musel sbírat hokejové karty, že jo. Kdo z kluků z 90. nesbíral hokejové karty? To nebyl kluk, podle mě. Takže prostě tenhle rok 2000, nebo možná už minulej, nevím, to je jedno vlastně v podstatě. Tak jsem začal sledovat na netu pár lidí, kteří sbírají hokejové karty a rozbalují balíčky. A úplně jsem chytl takovou tu euforii, prostě zase karty Parkhurst, nebo jak se jmenovaly, a prostě zase cítit ty karty a ten šustící balíček a rozdělat si to, co tam bude prostě čekat zase na tu kartu, která tam padne, a jestli tam bude nějaká ta hvězda nebo to. Takže jsem se dal zase na sbírání karet, ale fakt jakože okrajově hodně. Kdybych asi jakoby chtěl tomu rozumět, tak zase budu sledovat jakoby opravdu hodně videí, ale nemám, ten den by musel být fakt 48 hodin, jo? Už takhle nestíhám nic. Takže občas kouknu jenom a spíš jakoby z nějaký nostalgický nálady, tak si koupím, nejradši si kupuju opravdu starý takovýhle karty, jo, prostě to jsou fakt starší, takže je horší i ta kvalita, jo. Tady skórečka prostě, nebo tady mám, ježiš, já nevím, tady jsem si vybral pár karet, jo. Tyhle ty staré karty, devadesátky, tak ty prostě tam jsou takový ty legendy z těch mých let, a je mi to jedno, jestli ta karta je cenná nebo není, nechci se tomu věnovat, nechci na tom vydělat nějak, nebo to ne, ale prostě hrozně mě to baví, takže si občas koupím takový balíček. Ale mám tady, s kterýma se chci jakoby pochlubit, nějaký karty, které jsou dobrý samozřejmě, a nejcennější je tahleta, já ji vyndám. Tu jsem si koupil na aukru, nebudu říkat za jakou cenu, ale za dobrou cenu, za hodně dobrou cenu, a už teďka bych ji prodal za dvakrát nebo třikrát i dráž. Je to gradovaná karta, to znamená, že je vlastně tady v tomhle tom plastovém obalu zatavená, aby se nepoškodila, chráněná a tak dále. Je teda ceněná na devítku, desítka je nejvíc, ale devítka dá se říct taky dobrý. Jo, takže je to první sezóna Jaromíra Jágra, jo. Takzvaná rookie card, to znamená ta první sezóna toho hráče, jo. Takže já jsem oblíbenec. Já jsem fanoušek Jaromíra Jágra, jo. Takže říkám, tuhle tu kartu, tu prostě tu musím mít. A naskytla se mi za fakt dobrou cenu, takže jsem ji koupil. Mám ji tady schovanou právě v té truhle před dětma. A jednou třeba bude mít ještě větší cenu a třeba se prodá, nebo si ji vůbec neprodám. Takže s touhle kartou určitě se chci pochlubit. A pak tady mám ještě tuhle tu kartu. Samozřejmě ty kartičky oproti těm 90. rokům se změnily, jo. Jsou třeba takovýhle karty. Jo. To znamená, a nevím, jestli to jde vidět, ono se to možná trošku leskne. Jo, že ta karta je opravdu tlustá takhle. A je tam teda Mark Messier a Paul Coffey, zase moji dva oblíbení hráči. A tady v těchto těch okýnkách vidíte, že tam je kus hraného drezu. Jo. Takže prostě máte doma kartičku, ještě limitovaná, to znamená dvě ze tří, takže tři karty jsou tyhle ty jenom, a já mám druhou teda. A s kouskem toho hraného drezu, jo, tady to je vlastně napsaný vzadu, jo. Takže to je prostě úplně bomba. Koupil jsem ji taky za dobrou cenu, takže
Takže to, s tou bych se chtěl pochlubit. No a pak se ještě pochlubím tady s těma Nesty dvěma, protože to jsou můj oblíbený hráči. David Krejčí, zase s kusem teda hranýho drezu. Můj oblíbenec, který už skončil teda v NHL. Takže tu jsem taky si koupil, teďka nedávno. A ještě kterou jsem si koupil, je Jakub Voráček. Úplně extrémní moderátor teď, když bylo mistrovství světa, tady jsem sledoval, tak úplně tím jsem ho žral. Špičkově to moderoval ze zárubu, prostě záruba databáze těch statistik a všeho prostě. Plus se tam skloubilo právě ten Jakub, který tam vnesl takový to hráčovství, takový ty emoce a prostě hrozně se mi líbilo, jak komentoval. No. Takže jsem si musel tady tu kartu koupit. Není úplně nějak jako extra vzácná, ale je limitovaná, to znamená 99 kousků, já mám 48. Jo, mám tady samozřejmě, nevím, Steva Eisermana, ale je to jakoby obič karty, jo. Tady třeba Trevor Zegras, Tomáš Tatar, jo, Tkačák, jako jo, mám tady vybraný hráče, který mám v té truhle právě, a který jsou taky jakoby vzácnější, nebo pro mě vzácný, nevím, cenově, to jsem až tak úplně nesledoval všechny a prostě tak, no. A ještě, tyjo, ještě, počkat, s tím se taky potřebuji pochlubit, jelikož jsem prostě velký fanoušek UFC, nebo respektive Jiřího Procházky, tak mám dvě karty Jiřího Procházky. Tyhle ty. Teďka za týden nebo za 14 dní jde o titul, takže uvidíme, jak se mu zadaří. Takže mám prostě i Jirku. Samozřejmě mám spoustu těch karet, mám asi kolem tisíce těch karet, jo, takže mám x takovýhle albumů, že jo, samozřejmě, jo, kde prostě jsou takový ty standardní karty. Teďka třeba jsem si koupil, protože samozřejmě jede obrovská hvězda Connor Bedard, takže jsem si koupil tady tenhle ten box za ještě velice dobrou cenu. Už ten box teďka je nerozbalený, je úplně originál zabalený, kde právě to jsou nováčkovský karty, rookie card, sezóny vlastně 23-24 a je tam Connor Bedard. A může tam být, že tam může být limitovaná karta jedna z jedný, to znamená pouze jedna vyrobená a ještě může být podepsaná. Jo? Takže nevím, možná prostě ani nebudu odebírat tady ten box a třeba, nevím, za 10 let třeba ho prodám nebo ho odevřu a bude tam překvapení, nebo tam taky nebude nic, bude tam obič karta prostě Bedarda, ale i tak už jako nějakou cenu teď má. A vím, že ten box, co jsem koupil asi před 3 měsícema, tak už teď se prodává asi o 600 dráž. Jo, takže kdybych ho teďka prodal, tak už jsem na tom vydělal. Tak to je k hokejistům, no. Začal jsem sbírat hokejisty, ale spíš to budu fakt jako úplně hobby. Vůbec to nebudu brát jako nějak, že bych tomu rozuměl, nebo že bych se chtěl tomu věnovat nějak jako hodně, to ne. Protože je to spoustu peněz a to nechci do toho cpát a spoustu času a to ne. Takže občas, když bude nějaká nostalgie, tak si prostě koupím tady 5-6 balíčků Parkhurst z roku 90 a budu čekat, co tam bude za hvězdy a za nějaký ty hráče, který jsem měl rád a tak. Jinak samozřejmě jsem sbíral, že jo, Pokémony, Pogy, fotbalisti to mě nějak minulo, to ne. Hodně ty Pogy a Pokémony, no, to teda taky mám. A ty Pokémony to taky teďka valí, že jo, ty youtubeři hodně to objednávají a vydělají na tom 10 000, takže to teďka taky valí. Takže další můžete, kdo sbíral hokejisty, tak pište taky do komentářů. Tak, dostáváme se k třetímu koníčku. Ne poslednímu, ale to jsou takový asi tři největší. Samozřejmě baví koukat na fotbal, ligu mistrů, na UFC, na NHL, mistrovství světa.
I mě baví ještě koukat na kulturistiku, ale už čím dál míň, protože se mi čím dál míň líbí ta profi kulturistika. Takže samozřejmě toho je fakt mraky, jako baví mě ještě třeba knížky, jako jo. Sice nemám moc čas číst, takže to je zatím tak teďka, že si je dost často kupuju a budu je číst asi až budu starý, nebo nevím, ale ne ty, který mě zajímají, jako typu Lukáš Krpálek, Mike Tyson. Mám rád prostě ty životopisy těch sportovců, jo. Takže, nebo třeba i herce, jo. Třeba o panu Menčíkovi mám hodně, hodně teda ty historický samozřejmě, že jo, tanky, bitvy různý a takový. Ale toho času není úplně, takže spíš, teda se dostanu k tomu třetímu, abych furt nekecal, ale furt kecám, furt vždycky odbočím někam. A to je RC modely, respektive, no, auta na RC nebo na rádiový ovládání. To znamená, máte takovýhle ovladač, já vám to auto ukážu za chvíli. Možná někdo, kdo to trošku zná, tak tady ta značka určitě mu bude povědomá. Taxas, velice oblíbená známa značka v Americe, ale prostě i tady v Evropě. Takže jsem si někdy, tyjo, to může být takových, určitě to bylo před covidem, to bude možná už klidně tyjo, 7 let, nebo víc ještě, já nevím, já fakt to nedokážu tu časovou osu najít. Tak jsem si koupil auto na RC ovládání. Řeknu na rovinu, že nebylo fakt levný, nebudu říkat tu částku. Je to drahý koníček, ale jako fakt hodně dobrý to je. Prostě každý chlap je dítě a tohle to musí bavit každýho chlapa. Takže jsem si koupil prostě to auto na to ovládání a chodím jezdit. Teďka bude teda střih, já vám ukážu to auto. Tak, tohle je to auto. Samozřejmě není tady to šasí, jo, to mám ve sklepě. Je to, ty, já tady nemám ani tu krabici. Jo, mám tady tu krabici, tak já vám to ukážu. Tady udělám tolku, mojí komoru, moje doupě, takže je to takovýhle auto, takhle to vypadá. Akorát, že jsem si ho samozřejmě úplně vytunil. Takže mám vystříhaný ty okna, aby tam nebyly ty černý. Dal jsem si tam, tady jsem si vlastně udělal takovou komplet podlahu, která tady není vidět, teďka tu mám schovanou. Je tam Arnold Schwarzenegger sedačka, prostě rukavén a tak dále, jo. Tady teda, samozřejmě ta baterka přijde sem, jo, ale tady vidíte motor, serva, na jednotlivý kola, tady regulátor, chladič, tady tohle si můžete připojit na to osvětlení, jo. Tady mám vlastně osvětlení do toho, tady mám připojený reprák, to vám ukážu za chvíli, to je úplně mega. Normálně má to opravdu tlumiče, jo, olejový. Má to normálně diferáky, to má, je to, ono to nebude moc vidět. Je to komplet kovový, jo. Tam není normálně opravdu, tady to má diferáky. Uzamykat, ty škrti, tady si půl bordel teď z toho. Má to prostě fakt všechno komplet, jo. Dokoupil jsem si tam vlastně tohle se taky kovový, jo, z AliExpressu. Mám tady naviják, třeba, jo, který funguje normálně. Co ještě bych řekl? Fakt jsem si tam dokupoval různé komponenty, typu tady prostě tažný, tady vlastně tyhle ty věci. Mám tam normálně disky, protože tam byly plastový, takže jsem si koupil normálně kovový z AliExpressu. A teď poslouchejte, jo, to na startu. Čeká, to přidám zvuk. Tak, dobře poslouchejte. Tak, to bylo RC auto. Hustý, co? Říkám, je to taky poměrně drahý koníček. Tady to autíčko bych prodal asi
za nějakou cenu jedničky Octavie, no. Ne, fakt, hele, umí to úplně všechno. Není to auto, kdo se v tom neorientuje, není to auto na rychlý ježdění, jo. Že byste s tím prostě švihali 50, 60. Ten trak se zprodává, takovýhle buginy, který dokážou, já to tady vypnu, ať se to nevybíjí, který jsou schopný jet 70-80 km hodině. To mě taky baví. Měl jsem taky ještě takový jedno auto, ne od Traxasu, od jiné firmy, který bylo jako rychlejší. Jo. To jelo asi nějakých třeba 42 km hodině. Jo. Takže se s tím měli dělat různé kraviny, různé překážky, skokánky, ale to mě až tak nebavilo. A mě bavilo vyloženě se. Prostě tohle s tím, že to je voděodolný, tak to můžete mít pod vodou s tím. Jako, jo. Takže my tady jedeme na pístovský mokřady, protože táta má úplně to samý, akorát že modrý a od jiný firmy teda, jo. A hele, to se brodí v bahně, v těch největších sračkách, prostě kameny, co největší kopce, prostě krpály. Je to takzvaný expediční auto, jo. To znamená opravdu ty jeepy a ty kravlery, který prostě opravdu vyjíždí ty nezdolatelné kopce, tak s tím nevyjedete, jo. Já jsem se s tím třeba rok jsem se s tím sral, různě jsem zkoumal, že jsem dával závaží do kol, protože se mi to překlápilo. Když jsem měl fakt velký kopec s velkým náklonem, tak vlastně to auto prostě se mi takhle překlápilo, jsem rozbil to kolikrát a tak dále. Takže jsem se snažil najít i to nastavení toho auta, aby dokázalo to vyjet nemožný, jako by, jo. Takže jsem to různě poupravoval, koupil jsem vlastně kovový nášlapy, abych zase snížil to těžiště, tu váhu. Ale samozřejmě zase dostával záhul ten motor, jo. Takže jsem odkouřil jeden motor, který taky není úplně drahej, není úplně levnej. Takže jsem musel kupovat ještě zase chladič na ten motor, aby se mi to nepřehřívalo, protože jak vzrostla ta váha, troufnu si říct třeba o půlku oproti tomu, co to bylo od výroby. Tak samozřejmě nápor na všechno, na regulátor, otáček, na motor, to bylo úplně vždycky vřelý, rožavený. Jo. Teď baterku, originální vlastně Traxa z baterie stojí třeba fakt 3,5 litru. Jo. Takže já jsem koupil Čínu, tady nějakou 3S-kovou Lipolku 5200 A za litr. Jo. Taky dlouho jsem laboroval s těma bateriema. Říkám, navijáky, světla, hrozně se mi líbí to ozvučení, jo. Když to nastartujete, jedete, tak prostě máte ten zvuk toho auta. No, dalo by se o tom povídat opravdu spoustu minut, ale je to spíš pro takový ty nadšence, já jsem nechtěl úplně tady rozebírat to do detailů, takže to je ten třetí koníček, která ten hlavní. Teď teda omílám to furt dokola, ale tím, že toho času je málo, tak prostě to nestíhám všechno. Modelařit, cvičit, rodina, práce, trénovat, hokejisti, jezdit, prostě to nejde, to nejde. Takže mám vždycky období, že většinou v zimě modelařím. Teď je třeba výhoda, že skončila jarní sezóna a není podzimní, takže je takový volno, není tolik toho trénování, tolik těch závodníků. Takže třeba se dají ty hokejisti, nějaký ježdění občas. V zimě, když není úplně co, tak zase třeba to modelaření po těch večerech a tak dále, no. Plus teda občas se snažím natočit něco na ten YouTube, no, takže to taky zabere čas. No, takže tak, tohle to teda jsou ty moje hobby. A myslím si, že každý, vyjma teda těch vrcholových sportovců, nebo co fakt dělají ten sport nějaký, nebo tu činnost jako naplno, tak samozřejmě se musíš vždycky věnovat tomu naplno. Jo, nejde dělat prostě 3, 4, 5 věcí. Nejde. Nejde. Pokud to chcete dělat pořádně, nejde dělat ani prostě top kulturistika, neříkám profi, ale třeba to, co jsem jezdil já, Evropa, svět, a do toho modelaři. To prostě nejde. To, vy musíte regenerovat, jíst, cvičit, to nejde. Musíte dělat ten jeden sport. Ale když už to nemáte závodění nebo prostě nějakou jako tady tuhle soutěžní ambice a to, tak by si každý měl najít nějaký další odvětví, kterým se bude věnovat a tohle to je prostě, můžete zapojit i děti do toho, že ho chodíme s malým, ten má dokonce dvě auta na ježdění, takže můžete jezdit s dětma, no.
Ale každý by si měl, si myslím, najít ještě nějaký další koníček a takový čistič hlavy. Takže já tady tímhle s tím si čistím hlavu a doporučuji to všem. Tak to je vše a pište do komentářů, co děláte, neděláte. Tak čus.